Ahoj, máme tady další video tady ze série o audio zesilovačích. Tentokrát tady máme velice kvalitní tady jihokorejský kousek Osio HPA 2000, 150 W na 2 channely, je to možné zapojit v bridži, tedy v můstku s vyšším výkonem a nejsou si jistý, jestli to je jakoby na jeden kanál 150 W a na dva kanály jenom 75, anebo jestli je to teda na 2 kanály 150 W a celkem 300. Tak. A jelikož samozřejmě tady od takového kvalitního výrobku jsem nenašel žádné schéma a v podstatě takhle složitý zesilovač tady upravují tady poprvé, tak jsem vůbec nevěděl, jestli mám takové video tady nějaké tady dělat, protože nemám úplně tady s těma komponentama zkušenosti, takže co tady uvidíte nebo uslyšíte, tak si určitě neberte jako návod, nebo nepokoušejte se tady podle toho, co tady doslova uslyšíte, tady něco takového opravovat doma. Radši tady je spousta jiných kanálů, které dělají daleko, si myslím, kvalitnější videa s většíma zkušenostmi tady právě s tou technikou, takže toto je jenom taková ukázka, co se dá dělat pro někoho, kdo úplně neví, co jakoby to všechno obnáší, ale je nucen nebo by rád něco tady takhle opravil. Takže pokud vůbec nevíme nic o tom, jak to tady funguje, nemáme žádné schéma, nic, tak si můžeme tady vybrat nějaký tady vstupní nebo výstupní tady vodič. Tady máme napájení plus minus, 12 V na baterii, spínací vodič od autorádia. Pak tady máme konektor označení jako high level input, nějaký vysokoúrovňový, vysokonapěťový tedy vstup, nejspíš. Pak tady máme DIN input, to je asi jakoby klasický konektor pro zesilovač, například jak dělala Tesla a podobně, tam měla velmi podobný konektor, nejspíš je to asi ten stejný. A tady klasický audio line in, low input, 2 cinče vstupní, například na redukci na jacka do MP3 zapojíte a normálně se tady s tímhletím vstupem dá hrát, takže tady tohle nás tak zajímá nejvíc. Tady vidíme, že to je propojené tady s tímhletím konektorem, takže nejspíš tady ten DIN input a low input bude stejná impedance. Je to tady low jako nízké napětí, tady to bude asi high, to vidíme tady, jak to vlastně přichází potom tady na tu desku, že vlastně tady máme 2 vstupní kondenzátory oddělovací, které nám oddělují vlastně ten signál, co přichází od možného tady signálu, který pak pokračuje do toho zařízení kvůli nějakému možnému poškození a dalším tady vlastně DC složkám od rušicím a má to více funkcí. Takže tady máme 2 tady ty malé kondenzátory, ty je potřeba zkontrolovat, jestli nejsou nafouklé, vyteklé nebo nějak poškozené, jak to tady u těch kondenzátorů často bývá. Toto je největší takový problém u většiny elektrozařízení, hlavně ve zdrojích, kde mají nějakou vysokou zátěž. Tady vypadají v pořádku na téhle straně. Tento tady z nich to jde asi pravděpodobně do tohohle potenciometru, který je asi stereo, takže je potřeba zkusit, jestli třeba nechlastí nebo nemá tam nějakou zlomenou packu vypadnutý. Tady ten deklík vypadá, že to všechno drží v pořádku, takže to by zase neměl být takový problém. Tady máme dvojitý operační zesilovač 4558.0. Ten nám tady zesiluje ten vstupní signál tady potom na nějakou úroveň tady pro ty další součástky. Z druhé strany vlastně tady máme high level input, to bude asi předpokládám nějaký vyšší úrovňový signál. Tady nějaké kondenzátory, odpory pro větší impedanci. To nejspíš půjde taky do toho operačního zesilovače, nebo to půjde přímo tady potom do toho, to bude záležet, je to přizpůsobené impedančně, takže tady vlastně tady ty součástky vlastně kompenzují ten rozdíl, upravují ten signál, tady upravují zesílení toho signálu, potom tady pro ty další součástky máme tady nějaké tady předřadné, tady tranzistory, spínací, je to tady oddělené ve 2 kanálech. Vezmeme to teda tady z té další strany, tady máme
tady samozřejmě ty výstupy z toho zesilovače na reprobedny. Jak jsem říkal, jdou zapojit buď 2 kanály, anebo se dá přemostit vlastně tady tyhle ty 2 kanály, tady na ty 2 vodiče a tím nám vznikne jeden kanál o dvojnásobném výkonu. To nám tady vede do tady toho přepínače, toho bridge. Dá se zapnout, vypnout bridge. Je to vlastně nadrátované, takže že ten spínač přepojí kontakty vlastně mezi těmi vodiči pomocí nejspíš tady tohohle relé. Přepojí tak, aby ty výstupy byly nadrátované na buď tady se zemí, nejspíš nějaká zem, a nebo samostatně. Tak a tady ten výstup nám tady jde na ten koncák, z kterých je tady složený z těch MOSFETů. Ty se dají klasicky změřit pomocí pipáku na měřáku, je to jakoby diodový test. Jak u diody vlastně musí propouštět vlastně elektřinu jenom z jedné strany. Je to MOSFET, který se má spínat, takže pokud na ten spínací vodič, na ten gate, připojíme nějaké napětí, tak by v tom určitém směru měl být otevřený. Pokud ho uzemníme ten výstup, tak by se měl zavřít a by neměl pípat. Tak si ověříme teda, jestli není eventuálně prorožený, spálený ten koncový stupeň. Vidím tady nějaké výkonové rezistory. Ty jsou poměrně časté, tady u konstrukce těch zesilovačů jsem se koukal na internet tady na pár schémat podobného zesilovače. Jde vlastně o to, že čím víc vlastně tady těch koncových tranzistorů pak můžeme řadit za sebou, tak tím větší výkon, samozřejmě teda čím víc tranzistorů, víc proudu. Aby bylo víc proudu, musí být větší napětí napájecí, takže napětí krát ampéry se nám rovná vyšší proud. Vyšší watáž, waty se nám zvyšují, no. Takže ty musíme proměřit tady ty rezistory potom, ty bývají často přepálenou, tu mřížku, tady je jakýsi ten cement, kterým je to zabetonované, tady je jakýsi nafouklý, divně. Oproti těm ostatním součástkám, ale to neznamená, prvně musíme změřit, záleží teda, jestli z té Jižní Koreji už to tak bylo, nebo se to nafouklo, těžko říct. No a teď se dostaneme teda k té napájecí části. Tady bych vařil z vody, protože v takovém zesilovači se hrabu poprvé. Máme tady nějaké vstupní napájecí vodiče, minus plus od baterie na 12 V, rovnou na baterku. Máme tady spínací vodič, tak si to vezmeme postupně, tady vlastně napájení, nám přichází tady na dvě odrušovací tedy tlumivky, slumivek na 2 kondenzátory, které nám odrušují nějaké nabíjí vlastně se nám kondenzátory, tedy takové banky na napětí, které bývají často nafouklé, tady je potřeba zkontrolovat, jestli z toho nikde nevytíká, tady elektrolyt, nejsou nafouklé, ale vypadají dobře. Vlastně jediný kondenzátor, který už jsem tady byl nafouklý, který už jsem odpájel, měl nafouknutou čepičku, ale vlastně je to tady k tomu digitálnímu, teda tomu vysokourovňovému vstupu, takže předpokládám, že i když má o něco menší kapacitu, místo 330, má jenom 220 nanofarad, mikrofarad, no teď bych kecal, ale mám menší kapacitu, než by měl mít. No, takže tady máme už na napájení, máme tady odrušené, nabité tady ty kondenzátory, a teďka k samotnému tady sepnutí toho zesilovače. Většinou tady bývá nějaký spínací prvek, nějaký MOSFET, výkonový tranzistor. Takže mě překvapilo, že tady je nějaká 555, což je typický generátor signálového nějakého impulzu, řídícího například pro regulaci žárovky, otáčky, ventilátorů, čím vyšší frekvence. Dá se s tím dělat tady nějaké výstup pro nějaké pípače, pro nějaké tóny a takové věci, takže jsem se divil, k čemu to tady je. No pravděpodobně to generuje spínací impuls jako ve spínaném zdroji. Tady pak to jde přes tady tyhle tranzistory předřadné spínají. Tady máme další tranzistory a potom výkorové tranzistory, tady ty koncové na tom chladiči.
Takže tady ty tranzistory nám s pomocí tady toho signálu mění z tohohle stejnosměrného napětí na střídavé. Přes tady tohle to vypadalo jako, jsem si říkal prvně, vypadá to jako tlumivka. Ale má to tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 závitů. Tady oproti tomu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 závitů. Mohl by to být nějaký transformátor, který nám zvyšuje z toho 12 V stejnosměrných, tady máme 12 V nebo kolem 12 V střídavých. Tady ten transformátor nám může to střídavé napětí zvýšit na vyšší střídavé napětí. Odtud by to mohlo jít tady na tady ty diody, to jsou nějaké dvojité diody, které nám usměrní to napětí ze střídavého na stejnosměrné, přes tady tyhle kondenzátory vlastně nabíjí usměrní na stejnosměrné napětí, tady přes nějaké propojky, tady by měly být tlumivky, takže tady se šetřilo. Mohly vznikat nějaké rušení toho signálu, ale je to asi pravděpodobně tady slabší verze, takže tady se trošku šetřilo. A tady bych předpokládal, že naměřím potom nějaké napětí, plus minus, jakoby plus minus negativní napětí. Tady mám nějaké středové vodiče, nějaký neutrální prvek, ale to bych teďka předbíhal, to ještě nemám ověřené. A vůbec si nejsem jistý tady tím, co říkám, to je pouze můj odhad, takže uvidíme potom při měření co a jak tady naměříme v tom hovoru, takže si z tohohle videa určitě neberte nějaký přesný, neberte to přesně úplně doslovně. Naopak pokud vidíte tady, že jsem něco přehmátnul, někde jsem se spletl nebo něco, tak se určitě nebojte mě tady do komentářů napsat něco o tom, navíc mě na tu správnou cestu a my se uvidíme u dalšího videa, kde budeme měřit, hledat konkrétní chybu v nějakém obvodu, v nějaké součástce. Tak jo, tak zatím čau.